do kibla, ne za kibl, do kibla. Pojďte, pojďte holky, do dřív. Ani jedna. Pojďte, pojďte, držím vám palce. Česně vedle. Dožvíkej a pojď. Hop, česně vedle. Ještě mám žvíkačku. O týden později. Holky, pohněte, ať jsme... Ať to nezme do večera. Pojďte, hop! Hezky! Jasný vítěz, jasný vítěz. Lenka Panejová, na tom narození 0,07. Přes prsa 20. Teda přes prsa 200. Přes pás 20. A boky po porodu 150. Má jedno ucho, 5 vlasů. Má asi dvě oči. A rozchod koleno má 0,005 metrů. Eva Straková má 10 zubů, 5 cm nos, 2 oči. Na poslední koupa nám byla omělem výspa z hospody, 16. století, spadla do potoka. A má jednoho dinosaura. Jana Polenko, Jana, no pojďte si nás. Má 3 zuby, narodila se v roce 1428. Výšku má půl metra, přes prsa má 60 cm, to je vidět. To si nemluvíme potom, vzadu. Další zvuku má výšku, kadečníkovou fabulu. Zuby má skoro všechny, nos má kulatý, výška 160, pas 90, prsa 190 a boky 60. A jako oběle končitiny a počet za vagínu od pany. A na poslední koupu nás v roce 2007. Něco od Kamáka nebo Daniela Landy. Chcando pere, běžte všichni do prkínka dubovýho. Abych podotkl, Mišo, já jsem tady taky. No pojďte jedna, pojď mezi nás, pojď se nám představit.